samotný název rekonstrukce křižovatky Koruna je silně zavádějící. To bylo datováno před řádově 10 lety, kdy ještě zástavba obchodního centra Au Park neexistovala. Dnes pod pojmem rekonstrukce křižovatky Koruna se míní rekonstrukce poměrně velkého úseku Gočárovy třídy od Kuklenského podjezdu po tuto křižovatku Koruna, včetně té křižovatky Koruna. Kvůli obchodnímu centru tam totiž musí vzniknout nová křižovatka s ulicí Zamenhofovou. Musí tam být řešeny výjezdy z tohoto obchodního centra, které ten výjezd byl poměrně intenzivní. Podle jejich vlastní zprávy je to na 7000 vozidel za 24 hodin. Ale co v různých posudcích nebylo bráno v úvahu, to jsou následující věci. Za prvé, odlehčení Gočárovy třídy jižní spojkou nebude minimálně 15 let. To už jsou dnešní informace a ty posudky s nimi nepracovaly. Pokud se týká průjezdu například záchranných vozidel zdravotní záchranné služby, případně vozidel hasičské záchranné služby, ono totiž výjezdy na tu kruhovou křižovatku, na tu novou kruhovou křižovatku budou pouze jednopruhové. Takže pokud tam vozidla zůstanou stát, tak tato vozidla musí čekat, dokud tam ty se nějakým způsobem nehnou a neuvolním. A o tomto s těmito dvěma subjekty nikdo nejednal. To jsme postupně zjistili. A do třetice nebo do čtvrtice všeho dobrého, křižovatka Koruna se určitě stane poměrně nestabilním prvkem v městské hromadné dopravě. Vozidla MHD musí výjíždět do dominantního směru na kruhovém křižovatce a budou muset dávat samozřejmě přednost a to určitě se projeví na jízdním řádu. Přitom samo město má ve strategickém plánu podporovat MHD a její plynovou jízdu. Realizace okružní křižovatky Koruna bude pro Hradec Králové jednoznačným přínosem. Dotvoří celkové řešené území, terminál hromadné dopravy, Riegerovo náměstí a myslím si, že bude završením rekonstrukce tohoto území. Bude preferovat a zlepšovat bezpečnost dopravy pěších a cyklistů a samozřejmě z hlediska urbanistického bude jednoznačným přínosem. Chtěl bych říci, že se nejedná pouze o výstavbu, tedy okružní křižovatky Koruna, ale o řešení celého území od podjezdu až k Čedoku bude přeřešena celkově Všehrdova ulice, Zamenhofova, část Puškinovi a velká část Habermanovi, téměř až ke škole. Takže ta plocha a rekonstruování křižovatky Koruna bude pouze jednou pětinou, takže z toho bude profitovat celé území. Chtěl bych říct, že jsem rád, že dnešní usnesení zastupitelstva dalo opět zelenou pokračování další výstavby této křižovatky. Musím také říci, že o této křižovatce již jsme diskutovali při konci mého působení tady na radnici, čili už je to v debatě skoro 10 let. A úplně závěrem mohu říct, že také bych si přál, kdyby ta křižovatka sama o sobě byla luxusnější, kdybychom tam měli třeba dva podchody nebo jeden nadchod. Patřilo by to k městu Hradec Králové, ale tak, jak ukázaly všechny ty studie, tak průchod pěších nebude nějak omezován a i dopravně ta křižovatka vyhovuje. A jsem rád, že na konci Gočárovy třídy budeme mít konečně Korunu, která bude symbolizovat trošku něco jiného než ty haly ZVU v pozadí. Tak my další krok, který je dnes projednávání ohledně křižovatky Koruna, podpoříme. Jsme toho názoru, že tento projekt se chystá už několik let a prošel ve schvalovacím řízení schválením na různých úrovních a nemám důvod nevěřit právě odborníkům v oblasti dopravy, kteří dali k tomu kladná stanoviska. Takže samozřejmě jsme se zajímali i o bezpečnost přechodu chodců a podobně, takže vím, že tady je plánováno nějaké řešení do budoucna, pokud by vyvstaly nějaké problémy v této oblasti, takže i tento projekt počítá s tím, že se může řešit.
Takže samozřejmě jsou diskuse ohledně toho výtvarného návrhu. Já osobně uvidíme, jak to bude vypadat, ale si myslím, že zase Hradec Králové je i městem Královen, takže když bude i tento symbol koruny tady v Hradci, tak si myslím, že to může být i hezké. Takže já se toho výtvarného řešení nebojím, je to vítězný návrh, takže jsem zvědavá, jak to bude vypadat. Tak my jsme známí kritici této stavby, my si myslíme, že je naprosto zbytečná, je předražená a poněkud usměvně na nás také působilo to odůvodnění, že je třeba ji stavět kvůli blízkému supermarketu, tak pokud tady nějaká ta potřeba vznikla, tak se tam neměl jednak stavět ten obrovský obchodní dům na městských pozemcích mimochodem a za druhé tu křižovatku mělo významně spolufinancovat ten auto nebo ta firma, která tam staví ten obchodní dům a ne, že město bude investovat takovéto výrazné finance. My si také myslíme, že ta křižovatka je takových pochybných architektonických i funkčních kvalit, takže rozhodně ji nepodporujeme a myslíme si, že těch 80 nebo 100 milionů, kolik to má stát, by se mělo investovat do řady ulic, kde lidé chodí v blátě, místo toho, aby tam byly ve městě chodníky. Tak co se týče okružní křižovatky Koruna, tak má několik pravidel. Za prvé by měla být její výstavba koordinována s výstavbou toho obchodního centra u parku, abychom tam nestavili dvakrát, což se zdá, že se podaří. Druhá věc je určité rozpory kolem její kapacity a průtoku těch automobilů, ale tam jsme opakovaně ujišťováni odborníky, dopravními inženýři, kteří se tomu skutečně věnují, že bude všechno v pořádku, ty posudky jsou opakované, je tam stavební povolení, je tam dokumentace k územnímu rozhodnutí schválená, to znamená, že z toho bych já osobně obavu neměl. Samozřejmě je drahá v tom rozpočtu, ale musíme si uvědomit, že nejde jenom o křižovatku, že jde o vedlejší komunikace, o chodníky, o přeložky kabelů a sítí a tak dále a tak dále. A pro mě třeba znamená její dokončení v takové podobě, v jaké je teďka namalované, určité uzavření té západní části středu města, to znamená stejný nebo podobný rukopis, terminál hromadné dopravy, Riegerovo náměstí, křižovatka Koruna. Někomu se to může líbit, někomu se to nelíbí, tak jako se někomu líbí jeden dům a druhému druhý dům. Já si myslím, že to má smysl a má to význam, aby to město bylo takovým jednotným krokem uzavřené v této části. Zastupitelé zvolení za hnutí ANO jsou si vědomi toho, že je potřeba tu křižovatku v tom místě postavit. Je to nevyhnutelné. To je potřeba si říct na začátek. Nicméně ten projekt, který nám vedení města předkládá, s tím nemůžeme souhlasit úplně ve všech partiích. Za prvé, neviděli jsme žádné variantní řešení, ani nevíme, jestli s ním vedení města v nějaké minulosti pracovalo nebo nepracovalo. Troufáme si říct, že se může zhoršit průjezdnost tohoto místa, protože stále ještě neexistuje jižní spojka, to znamená ten odklon hlavní transitní dopravy směrem na Ostravu bude řešený a bude realizovaný stále tímto průjezdním místem. To znamená, my jsme neviděli expertní posudky na oblouk té křižovatky, to znamená, jestli se tam všechna ta auta vyhnou, jestli se tam vyhnou další transporty, jestli se tam vyhnou vozy dopravního podniku. To jsou všechno otázky, které bychom rádi měli během tohoto zasedání zastupitelstva zodpovězené, proto abychom se mohli sofistikovaně rozhodnout, ale a priori s tímto návrhem úplně spokojeni nejsme. Kruhovou křižovatku Koruna jsme podpořili. Výhrady k tomu nebyly vzhledem k tomu, že jsme měli dost materiálu, studií o průjezdnosti, které byly relevantní, takže jsme k tomu neměli žádné připomínky. A k tvaru křižovatky nebo k té výzdobě křižovatky se nám to líbí. Jsme v jiné město Českých Královen, tak proč začátek města nemít označen korunou? Ve srovnání s jinými městy, Dvůr Králové tam má zvířata, má zoologickou, Trutnov, ten má na každém kromě objezdu vodotrysk.